A co vlastně teďka Franta Bartoš dělá? Už jsme dlouho o něm nic neslyšeli, dlouho nebyl na závodech. Víš o něm něco teďka? No, tak nějak moc o něm nevím, o Frantovi, protože tam, co si pamatuju, tak tam měl nějaký ten na mistrovství světa ve fitness na posledním, kdy byl, tak tam byl nějaký výstup s tím diplomem a s medailí, nevím, co tam přesně proběhlo, já jsem tam nebyl, znám to jenom z vyprávění, že byl druhej, nelíbilo se mu to, tak tam nějaká taková scénka proběhla. Nevím, v podstatě od té doby Franta se stáhnul, vím, že dělal trenéra v Ústí, že byl celkem úspěšný, že měl hodně klientů a co jsem slyšel, tak dělá provozního vedoucího v nějakém fitnessu v Ústí, který je teda pravděpodobně největší a nejdražší v Ústí, ale opravdu víc nevím, že Franta ani v Ústí nebydlí, nestýkáme se, takže to jsou jenom takové ty informace, který vlastně běžej v té naší komunitě kulturistické. Radku, jaký záliby máš mimo kulturistiky? Děláš ještě nějaký jiný doplňkový sporty nebo fakt se zabýváš jenom tou kulturistikou? Tak ono, kulturistika to není, podle mě teda, to není jenom chodit do posilovny a cvičit, že jo, dá se u toho jezdit na kole, chodíte u toho na pásu, běháte na těch různých trenažérech, ale neřekl bych, že mám nějaký ještě jiný doplňkový sporty. Kulturistika je prostě to hlavní a zabírá spoustu času. Nicméně jezdíme s manželkou lyžovat. Já na brusle nechodím, protože jako já na bruslích to by asi nevypadalo moc hezky. Takže to všechno může přijít teď, kdy vlastně ta kulturistika nebude úplně hlavní. Ale já říkám, jako chodíme lyžovat, chodíme plavat, takže si myslím, že jakoby ten sport nás provází celou rodinu jakoby běžným životem, jako každý jiný, že jo, chodí se na kolo a tak dál, ale víceméně chci víc ke sportu tu nejmenší, protože ta nejstarší je jasná, ta má koně, kluk, ten uvidíme, co se ještě vymyslí, co se vyvrbí, no ale tu malinkou určitě bychom ke sportu víc chtěli, no, takže myslím si, že jsme sportovní rodina. Podíváme se na další dotazy od čtenářů. Máme tady dotaz od Igora. Jaký tréninkový spět používáš v objemu a v dietě, jestli 3 plus 1 nebo 3 plus 2? No, jak jsem říkal na začátku, můj trénink se moc neliší, jestli je to příprava nebo objemovka. Samozřejmě liší se v intenzitě, liší se v počtu sérií, v zařazování super sérií a jiných jako těch intenzifikačních technik. Ale v podstatě cvičíme, nebo cvičili jsme 2 plus 1, 3 plus 1. Jsme se zaměřovali na ty slabé partie, které každý z nás má, tak ty jsme preferovali. U mě to prostě jsou ruce a prsa, takže ty jsme cvičili v tom týdnu dvakrát. Nohy jsme cvičili jednou a v přípravě jsem ještě přidával zadní stranu stehen a zadek, takže to jsem cvičil prostě 6 plus 1 v přípravě. Samozřejmě se zařazuje kardio a tak, ale split jako takovej opravdu neměním. Snažím se do poslední chvíle, nebo respektive do 4 týdnů před závodama cvičit s co nejtěžší váhou, ale zvýším počet opakování a zkracujeme přestávky. Kdy třeba měsíc před závodama, což používám už od roku 2007, takový zvláštní systém, který mě naučil Oleg Žur a už to používal vlastně i Ruda Polcár teď v přípravě, kdy vlastně měsíc před závodama už začneme cvičit 10 opakování v každé sérii po rozcvičení, dělají se 4 série a 30-vteřinové pauzy, ale prostě za každou cenu se tam vytlačí těch 10 opakování s takovouhle krátkou přestávkou. Jo, a takhle to se udělají 3 až 4 cviky podle velikosti partie a po každé partii, když se dokončí, tak se dělá jako izometrický zatínání té svalové partie. Ono to pomůže na hloubku, pomůže to na vaskularitu, ale hlavně to pomůže zvýšit takovou tu kondici, kdy potom na tom pódiu se to celkem líp snáší. No, tohle to Oleg nám vštěpoval na soustředění a myslím si, že to má něco do sebe. Tak, teďka si dáme chviličku pauzu, podíváme se na tréninkový video, který se natočilo zde v Pardubicích.
video, které jste teď mohli shlédnout, tak bylo natočené zhruba 14 dní před mistrovstvím světa, které se konalo v Kataru, a týden před Grand Prix Pepa Opava. Podíváme se na další dotazy našich čtenářů. Tak, máme tady dotaz od Jonáše, jestli si umíš představit, že už teď pro tebe vlastně kulturistika nebude tvojí životní prioritou. Jestli budeš opravdu závodit nebo ne. Tak víte co, tohleto, jak se říká, nikdy neříkej nikdy. Samozřejmě, rád bych soutěžil, strašně rád, nemám, jak jsem říkal, nemám problém s motivací, i když ty soutěže, já je neprožívám, že by mě nějak hodně bavili, prostě to pozování na pódiu a tak dále, takový ten zákulisní schon a tak, já to moc rád nemám, nicméně je to prostě nutnost v kulturistice, pokud chcete něco dosáhnout, tak ty závody se musí absolvovat, takže určitě je to hrozně těžký, bylo to hrozně těžký rozhodnutí, ale prostě mám rodinu, musím změnit určitý priority. Pokud bych našel, nebo pokud bych vydělával opravdu tolik peněz, aby si kulturistiku mohl dovolit a moje rodina tím netrpěla, a jich prostě si neřekl, jo, já jsem vzal 200 tisíc rodině a mohli jsme mít to a to, mohli jsme jít tam a tam, tak určitě závodit nebudu. Jo, ale říkám, pokud by se našel někdo, kdo by přišel, řekl by, hele, tady máš, já nevím, kolik potřebuješ peněz na přípravu, aby i tvoje rodina netrpěla, tak 100% do toho půjdu a budu hrozně šťastný. Je to hrozně těžké rozhodnutí, kulturistiku vlastně dělám od svých 17 let, když to tenkrát ještě kulturistika nebyla, to bylo jenom takové cvičení a pojídání tvarohu. Nicméně prostě cvičím opravdu už asi 20 let, takže je to těžký, je to určitě těžký to opustit, ale představit si to umím, musím si to umět představit. Radku, já vždycky, když jsem fotil, viděl jsem tě na pódium, připadal si mě otráveně, možná to byl jenom můj pocit, ale nikdy ses nezasmál, málo kdy jsem tě viděl vlastně tvůj úsměv, ale většinou to bylo spíš takový otrávený výraz. No, to mi říkají všichni. Je to pravda a je to tím, že prostě já vím, že nejsem exhibicionista, že prostě na tom pódiu nemám tu jistotu, že ty lidi jako jsou na mě zvědaví, že něčím ohromím. Ne, prostě jsem kulturista, jeden z mnoha kulturistů, který prostě na planetě jsou, takže nejsem takovej ten sebejistý člověk, který propne nohu, ukáže si na tu nohu, podívejte se na tu moji nohu, všichni se z toho zblázníte. Ne, prostě ten pocit já jsem nikdy neměl, nikdy ho mít nebudu a možná proto se tvářím, tak jak se tvářím, že mě to nebaví, že mě to otravuje. Ne, neotravuje, kulturistiku miluju, milovat ji budu, ale nemám takový sebevědomí, abych si myslel, že když lezu na pódium, takže všichni si sednou na zadek. Ne, proto se takhle tvářím. Vyčítala mi to už Eva Sukupová, když jsem byl v reprezentaci, prostě pokřikovala na mě, snažila se mě nějakým způsobem odvíst pozornost od toho soutěžení, rozesmát mě nějakým způsobem prostě, abych se netvářil jak kyslá okurka, takhle mi to doslova říkala.